Nazdar lidi, tady je Milénium od Vadných bratrů. No a tady je Venca a máme pro vás další díl Minecraftu. Tak, já tady teďka hodím. Oh! Pojď se podívat. Co? Hele, podívej, já jsem vzal ten bone meal z kostlivců. No. Teď se podívej. Počkej, jdu převrvit ty ovce některé. Které máme dvakrát, u ní. Tak, které máme dvakrát. Máme dvě modré, vidím. Takže jednu z nich udělám černou. A červených máme víc, ale červený zrovna potřebujeme. Tady ta ještě nedorostla. Když vlastně bílou nebudu, ne, to je světle. Světle šedá. Dorostly všechny? Ne, nedorostly, tady ta jedna nedorostla. Co děláš? Prasatům dělám hrobeso. Aha. Hrobeso. Tak sakra, prasata. Ještě tobě to dám, tak. A už jedou. Oh, je tam. To chtí další krávu. Počkej, ty mi tady rozháníš ty. Dobře, no. Ty rozháníš úplně všecko. Se jdu zase podívat po těch kuřatech. Dorost. No tak, co bude? Já nevím, co jsi za barvu. No neskáže, dorost, dělej. Tyhle, to je blbá ovce. Nevím, co tam děláš s těma ovcema. Tak, z tebe bude toto a z tebe bude toto. Tak. Ale já se všechny odstříhám. Tak, já se skočím do lesa, podívat se zase po nějakých kuřatech. No, tak. Myslíš, že když do té díry zahučím, tak mě to se zabiju, nebo? Je to možný. Tam zkusím něco hodit. Třeba, co já vím. Tohle. Jo. To je docela blbý tohleto. Co, spadlo to tam? Jo. Je fialová večka, to je krásný. Špříč, já chci jít ven. Když tak ještě ty pochodně na zem, aby se nám tam nespawnovali. No jasně, no. Se podívat sem. Jestli tady budou nějaký ty, jak se jim nadává. Kuřátka. Ohohoho, mý ovlku a kuře tady. Tak hodné kuře, dalo mi maso. Co to je toto? Nevím. Sakra. Ano, kýbl, co? Kuřátka, pojďte si. Jo, tady nám umřel creeper. No, umřel. Detonoval. Což je to poslední, co by mě vadilo. No, hop. Tak se podíváme, kde byla ta... Jo, to tady máme úplný textilní průmysl. Byla někde oáza klidu a míru a já jsem tam vletěl a všecko jsem tam začal zabíjet, ty zvířátka. Já jeden šíp mám u sebe. No to je dobře, já asi nějak 70. Kolik? 70? Když jsi to vzal? No tak zabil jsem spoustu kuřat. Jsi teda fištron. Tak sakra, že? Tak, teď jsem kde... Tady zase není nikde nic, jak to? To je škoda. Ty skákající barevné ovečky, to je síla. Možná by na to mohli dát varování před epilepsií, co? To je zajímavý, tady roste bambus na sněhu prostřed jehličnatého lesa. To je opravdu zajímavé. Já nechci nic říkat, ale jako nemyslím si, že to zrovna reálný. Co myslíš, že bambus neroste na sněhu? No. Ale jsou samý ovce s černou vlnou. Ty pozabijí všechno. Samý krávy. Pokud to není naše, tak to pozabijí. Jo, když to nemůžeme být my, nikdo to nebude jiný. Tak nikdo jinačí tady ani není, že jo? Tak to je dobře. Jaký endermany by to chtělo zabít? Nebo najít tu pevnost, že? Skvělou. Ale to vlastně nenajdeme. Jak se dá najít ta pevnost v tom pekle, tyjo? Nevím, to mi někdo vysvětlete. Mi někdo vyřekněte, jak se dá najít ta pevnost, skvělá.
Takhle. Nevysvětlím. Tady je co, tady je prd. A jak si jde najít ten skvělý blaze rod? Všecky zabiju tyhle krávy. Už, už. Vlnu mi dej. Oh, slepice, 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 je to dobrý. Jo, jedna mrtvá. Druhá je mrtvá. Třetí tady nějak plave, ale to jí tady přejde. Samozřejmě, že jí to přešlo. Tak. A žádný vajíčka nesnesli, kurvě, jedny. Máme tady asi 20 vajec. Co to? O, tady je džungli. Mám rozmnožit slepice? Jo, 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 rozhodně. Tak počkej. Tak. Ho, ho. Enderman, ho. Enderman. Nic. Furt nic. Asi že. Co? Hele, další. Hele, další KFC? Další KFC? Už tři. Už tři slepice jsem udělal. To je samý KFC, tyjo. A nic. To je všecko, jenom tři. Všecko jsem zabil. Nuda, hele, nuda. Šel jsem i vajíčka nějaký. Ne. Zase zdrhla slepice, sakra. Tyjo, ale jak to, že tobě vždycky zdrhnou? To mě vysvětlí. Nevím, chci být svobodné. Tak to jo. Tady mám... Pojď slepice, dělej. Pět vajec jsem našel. No, dobrý, já už tady zůstaň. Tak, další slivka je mrtvá. Tak kolik máme slepic? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Devět slepic. To není mnoho. Tak víš jak, to jsou spotřební zvířata, já je potřebuji na to, na peří, na šípy. Tak... A je to taky nějaké šípy, že? No, tak já momentálně běhám po okolí, zabím slepice, který najdu. Já jsem chtěl ten kyblík. Asi jo. Já jsem chtěl ten kyblík. Jako naše slepice zatím na to na peří nezabijím. Sakra. Tak tady už asi žádný nejsou. Jsem je úspěšně vymítil. Ten houb máš u sebe nebo si je někde nechal? Já už ho vidím, dobrý. Dobře. Tady nějak vylidněno, asi se doslechli, že jsem v okolí. No, co se žeru. Raw chicken. Sice blbý, ale Ty už nemáš steaky nebo co? Ne. Dobrý. Proč to děláš? Proč steaky, k čemu? Tak máme 7 peříček v tom, v truhle. Já mám 11. My máme tolik masa, jo, tak já jdu pec maso, hele. No, tak já ho budu mít ještě víc, já jsem likvidoval krávy. Já jdu pec maso. Kolik ty tam toho uhlí dáváš vždycky? Proč? Všechno nezhoří. Tak teďka zkusit najít cestu domů. Což bude legrace. A jo, to by mělo jít. Pokud nejdu někam úplně blbě. Což možné je. Jo, to je ovečka, to samý prase. To jdu, ale asi blbě. Tady jsi... Aha. Aha, začalo pršet. Tady sněží. Nezhasne nám firewall, ty vole? Nevím. A doufám, že ne. Dělá to takové syčící zvuky, ale... Ty kuřata jsou nejlepší, ty. Tak. To nějaký... Všechno tady syčí, ale všecko hoří. Tady tak asi je to OK. Tady je poušť. Asi je to OK. Co je tohle? Neznám. Máme nějakou ovci dvakrát? Jsem byl u pouště, ale to je špatná cesta. Asi nemáme, tak já jdu rozmnožit. Jo, ale já vůbec nevím, kde teda... Jo, to je jeskyně, tu si taky nepamatuju.
No to je celkem blbý, ale... Přeju nějaký vysoký bod. Tak jdu rozmnožit ovce. Tak běž rozmnožit. Bude hrobeso zase. Tak jo, běž rozmnožit ovce. Uj, jsem selektor jenom ovce. Jsem se asi úspěšně ztratil. Že by tam? Ježíš, Maria. Kdo z vás ještě nemá srdíčka? No, asi se budu muset někde zahrabat, protože já jsem bůh ví kde. Krávy taky třeba. Jedno, všichni dostanete, všichni. Tak, tady máte. Ježíš. Tady je poušť. Tudy ne, přátelé. Co to dělají? Nevím, co to dělají, ale já mám problém. Vůstne. Co? Že vůbec nevím, kde jsem a jde po mně všecko, co mě může chtít zabít, tak to mě chce zabít. Jo? Co to dělají, ty vole? Co to dělají a hlavně proč to dělají? No nic, no. Co to tady je za hromadu? Tak já se jdu zazdít a řekni, až bude den, jo? Já jsem zazděnej. Však je den, není? Není. A už je večer. A já jsem ve tmě, já jsem v úplný tmě. A já nevím, kde jsou všechny naše věci, všechno je to tady rozházené, proč mám kýbl, proč mám u sebe kýbl. Nevím, proč máš u sebe kýbl, ale já vidím úplně sklo, hovno. Sklo taky nepotřebuju. Fence gate, tady jde stakovat, jo, jde? Co vy tady furt děláte, ty vole? Co to dělají? Hlavně proč to dělají? Zastříhám všecky. Tak si užívej, já jsem momentálně zahrabanej a bojím se. Aj kravy ostříhám. Kravy nejde ostříhat. Jak to žere všecko, jak to všecko žere tu trávu, ty. No. Co no? Já se bojím. Ty, co furt dělají? Kdybych to rozbil, tím jak jsem tady udělal hrobeso. A nic, hůž. Co se dá dělat s kostí všecko, jenom ten bone meal? Jo. Na hnojení. Já jsem celkem v prdelí. Tak trošku vlny tady máme. Takže můžu rozšířit náš skvělý koberec. To je dobře, naštěstí doufám, že mě nikdo neuvidí. Slyším zombíky, jak se pečou. Sakra. A teď je to zase... Co to byl za zvuk? To byl Enderman, nebo to Enderman? Nevím, nemám zdání. No, teď to funguje. Já si myslím, že to byl Enderman. Slyším jenom prasata. Tak všecko. Tak jsi taky neměl zahrabat, no. Co ti mám povídat? Tady něco zabíjí ovci, já nevím, co to je. Vlk? V noci? Vlci zabíjí ovce. Jo. Magma cream, ty, k čemu? Ne, to je kaktus! Kaktus zabíjí ovci? Ano, oni jsou trošku blbí. Tak já si vezmu kaktus. Co mě může potkat na poušti?
Creeper, aha, ho. Který naběhl do kaktusu docela úspěšně. Ty, oni prostě nepřestanou, ty ovce. To je nějaký divný úplně. Dá si nějak pěstovat kaktus? Jo, jo, to roste napou na tom napisku. Dělalo to něco? No, už se nehromadí, tak to je dobrý. Dobrý, to bylo nějaký zabugovaný. To bylo celý zabugovaný, dobrý, už jsem to odbugoval. Seberu si písek, hele, Enderman. Radši ho nebudu srát. Tak ho zabij, máš brnění? No, už je celkem na hovno. To brnění. Seberu kaktusy, ať si můžeme udělat ještě humornější pas. Je, my tady máme oveček. Lentilkových oveček, tyjo. Co je tohle? Nic. Tak, písek si vezmu. A co to je? Tak už se vrát, ne? No, snažím se najít cestu zpátky. To je pavouk, to je dobrý. To je kráva, to je taky dobrý. No, už myslím, že vím, kde jsem. Já se jdu podívat na tu naši věž, úžasnou. A budu doufat, že mě neodsnajpřují ti, neodsnajpří koslivci. Pavouk. Kdyby nesněžilo. Čo, pavouku, upeč se. Něco upeč. Byl den. On se upeč! Já se bojím. Aha, že by Creeper. Co, že by si viděl Creepera? A dobrý, zabil jsem Creepera. Vidím kostiu a pavouka. Ještě jsem neviděl kostiu na pavoukovi. No, to taky ne. Jsem ještě neviděl věci. Pavouk, já vůbec nevím, kde jsem. Tak tudy ne, přátelé. No jo, no. Tak firewall nám nezasl, tak to je dobrý. Tak někam jdu, už. Poberu vajíčka. Ne, nezdrejte slepice do hajzlu. To láva, aha. Tyhle, ten Minecraft vůbec nestíhá, jak to tady všechno zasíná. Jo, to je láva na povrchu, si říkám, tady něco svítí a to je láva. Tak tudy ne. Kam šly ty kuře to? Kam šlo to kuře? Nevím, kam šlo to kuře. To tady je. Jo, to je vlastně malé kuře, no, to oni vlastně nechodí zatím, že? No, to je skvělý. No, běž ven, vole. Tak si běž. Upeč se. Ráno, já jsem se úplně ztratil. Jak jsou ty souřadnice? Minus 158, 72, 128. Jak je vyvoláš? F3. F3, jo. 3. 32, 71, ty tvoje. Minus 155, 72. 128, 126. Nezajímá mě Z-ková, zajímá mě XY. Z-ková je myslím nejdůležitější, Z a Y, nebo nějak tak blbě to je v Minecraftu. Aha. V Minecraftu to je nějak blbě. Tak díky za sledování, uvidíme se v dalším díle. Nezapomeňte nám hodit odběr na YouTube a přidat se na náš Facebook nebo Google+.